Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u Lužického čtvrtletníku. Jaro roku 2020 si asi budeme navždy pamatovat jako období, kdy jsme nosili roušky a kdy se zastavil veškerý společenský, kulturní, sportovní a do značné míry i ekonomický život. O tom, jak se celostátní opatření dotkla Lužic, budeme mluvit v úvodu našeho čtvrtletníku se starostou Tomášem Kláskem. Uvidíte však také několik akcí, které se v prvních měsících roku ještě uskutečnily. Letošní rok v Lužicích začal skutečně nadějně tradičníma akcema, jako byly plesy, jako byl fašáňk povedený, oznámení o přidělení několika dotací, ta hlavní, která šla přes Sokol, ale ze součinnosti obce se týkala Sokolovny, takže máme potvrzenou dotaci na Sokolovnu, máme potvrzenou ještě dotaci z minulého roku na rekonstrukci kotelny ve školní družině, takže po těch stránkách začali jsme s demolicí bývalého kina nebo zbytku bývalého kina, takže všechno se rozeběhlo, bych řekl, jaksi nadějně. A do toho přišel prostě 10. 12. března šok v podobě koronaviru a v podstatě utlumení veškerých aktivit, nejenom obecních, ale v podstatě obecně občanských, lidských a ekonomických. A jsme v nějakým takovým až téměř apokalyptickým stavu. Nikdo neví, jak dlouho to bude trvat, co bude následovat, jak se nás to bude dotýkat. Všichni počítají s propadama všeho možného, takže jsme teď v takové situaci, na kterou jsme nebyli zvyklí, na kterou nikdo z nás nebyl připraven a musíme teď operativně, jak bych řekl, koncepčně reagovat. A zapojili se nějak obyvatelé Lužic do toho boje proti koronaviru? Já bych chtěl ocenit jednak to, že občané, bych řekl zodpovědně, ve výrazné většině, nebo téměř všichni, i když výjimky se vždycky najdou, respektují veškeré nařízení, veškeré omezení, doporučení, která přicházejí jak ze strany centrálních orgánů především, tak případně ze strany naší. Takže to bych chtěl ocenit a děkuju za to, že se k tomu občané takhle postavili. Oceňuju, že se lidi zapojili do šití roušek, ať už to byli občané Lužic, jaksi rodáci, tak oceňuju i aktivity našich tady vietnamských spoluobčanů, kteří taky se zapojili do šití roušek, do nějakého obdarovávání jednotek integrovaného záchranného systému, ať už formou nějakých darování, nějakého pití, jídla a těch záležitostí. Takže toho si cením, jak té zodpovědnosti občanské, tak i té pomoci, jak si blížním. Obec neorganizovala nějaké zásadní věci, protože myslím si, že těch informací, těch aktivit bylo, nebo všichni byli informováni, všichni věděli, co mají dělat. My jsme zachovali vaření obědu pro důchodce. Tam se udělalo nějaké opatření po jednání s vedením školy, s panem ředitelem. Jsme zakoupili nějakou takovou jednotku, která foliuje to jídlo, protože musí se to rozvážet v jednorázových nádobách, takže jsme tam zareagovali tímhle tím způsobem na pokyny hygienické služby. Takže toto jsme zareagovali. Jsem rád, že se to udrželo. Děkuji kuchařkám, které v mateřské školce i přes nepříznivé podmínky vaří a to jídlo zajišťují. Je to 30 až 60 obědů denně, takže toho si vážím a jsem rád, že se k tomu takhle všechna tři děvčata postavila. A to ostatní prostě běží prostě podle toho, jaké jsou pokyny, jak ze strany ministerstva, ze strany Jihomoravského kraje. Takže občany se snažíme nezahlcovat těma informacemi, protože dneska ty informace jsou úplně všude a pustíte televizi, pustíte rádio, pustíte internet, všude na vás vyskakuje koronavir. Takže střídmě a říkám tak reálně k tomu přistupujeme. Oceňuji i toho, my jsme nabídli samozřejmě občanům i to, že jim zajistíme nějaké nakupování. Zatím nikdo reagoval, z čehož soudím, že ti lidi si pomáhají mezi sebou, že tu službu jaksi nepotřebují, znamená to podle mého, nebo takhle to já čtu, že si vyšli vstříc v rámci rodiny, v rámci sousedství, takže i tohle bych chtěl ocenit, že ti lidi jsou k sobě, bych řekl, ohleduplní a snaží se pomáhat jeden druhému. Budova bývalého kina, která stála téměř v sousedství obecního úřadu v Lužicích, dnes už neexistuje. Obec ji nechala zbourat. V únoru jsme začali, se provedla demolice zbývající části toho bývalého kina, kde vlastně v posledních letech fungovalo řeznictví, nějaká prodejna textilu. Ten hořešek byl prázdný, takže jsme přistoupili ke kompletní demolici. Teď zedníci ještě omítnou a zpevní štítovou zeď, která jako jediná z někdejšího kina zůstala stát. Provizorní oplocení nahradí
mízítka z cihel, přibude informační tabule a městský mobiliář, jako jsou lavičky. Na volném pozemku pak obec vysadí zeleň. A zůstane tady zatím volný prostor s tím, že to bude do budoucna jaksi potenciální prostor pro dotvoření centra obce, ale v tomto okamžiku tímto opatřením teď budeme končit a ten vývoj potom bude záviset na mnoha okolnostech, na finančních, na koncepčních, jak se tady rozhodne zastupitelstvo. Zbourání a následné práce budou stát 1 milion 400 tisíc korun. Lužice si požádali o dotaci u Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 50% nákladů. Tu ministerstvo zatím nepotvrdilo, její přidělení je ale podle starosty Kláska velmi pravděpodobné. V Lužicích začala dlouho očekávaná stavební akce, komplexní rekonstrukce Sokolovny. Ta byla už léta ve špatném stavu. Na zdech se objevovaly praskliny, sportovci si stěžovali na podlahu, na které byl pohyb takřka nebezpečný, vybavení Sokolovny bylo zastaralé a zcela chybělo zateplení. A my jsme se dostali v těchto dnech v podstatě na startovní čáru, protože naše žádost o dotace, respektive žádost Sokolu byla vyřízena kladně. Zorganizovalo se výběrové řízení, které je v tomto okamžiku ukončeno. Čeká nás v příštím týdnu podpis smlouvy o dílo nebo Sokol a předpokládám, že po Velikonocích se začne prostě na rekonstrukci pracovat. Rekonstrukcí projde opravdu všechno, od rozvodu sítí až po obvodový pláž, který bude zateplený. Přibude tu malá nářaďovna, v suterénu budou šatny, hygienické zázemí a sezónní bufet. Drobné změny nastanou také v prostoru občerstvení. Hlavní sál bude pochopitelně nadále sloužit sportu i kultuře. Ta Sokolovna se bude co nejvíce připodobňovat tomu stavu z roku 32, kdy byla Sokolovna dostavěna, takže toto je ambice, aby jsme toho dosáhli. Do výběrového řízení na stavbu se přihlásily jen dvě firmy, přesto se předpokládanou cenu podařilo snížit o 5 milionů korun. Vysoutěžená cena, nakonec ta nejnižší nabídka, byla necelých 25 milionů. My jsme měli podle původních předpokladů, podle rozpočtu od projektantů, jsme spočítali zhruba s částkou 30 milionů, takže tam jsme ušetřili. Ten poměr dotace a vlastních zdrojů by měl být zhruba, nebo je 70% ku 30%, to znamená, počítáme s nějakou dotací zhruba 17,5 milionů, zbytek by byly naše zdroje. Stavbu ovšem prodraží více práce, se kterými se nepočítalo, například úprava oplocení, změna v řešení odtoku dešťových vod, koupě nového nábytku a jevištní techniky, jako je osvětlení či ozvučení. Starosta tak počítá s tím, že obec zaplatí asi 12 milionů. Stavba by měla proběhnout letos, dokončovací práce nejpozději na začátku příštího roku. Vůbec poprvé se milovníci společenské zábavy z Lužic sešli na reprezentačním plese obce. Stalo se tak v roce, kdy uplynulo 770 let od založení Lužic. Tady byl dlouho tradiční ples sportovců, který v posledních letech se přestal organizovat, proto jsme přišli s tímto nápadem, že zkusíme uspořádat první reprezentační ples obce Lužice. Sešlo se více okolností, které nám umožnily to, že jsme řekli, zkusíme to a uvidíme, jaká bude odezva, a myslím si, že ta odezva byla příznivá, takže zkusíme tu tradici udržet a pokračovat v ní. Zahájení plesu obstaral starosta Tomáš Klásek. Tradiční předtančení tentokrát nahradilo vystoupení členů úspěšného All Stars fitness týmu. Návštěvníci se mohli přesvědčit o tom, že mladí lužičtí sportovci nezbírají úspěchy na domácích i zahraničních turnajích náhodou. Představili se také zástupci hodonínského souboru Black and White, který se zabývá country tanci. Novinky připravili pořadatelé při výběru dalších účinkujících. Dechová hudba Lužičané spolu začala hrát teprve loni. Zkoušeli jsme i to, aby tady byly dneska dvě muziky, takže zkusili jsme tady postavit i nové pódium a myslím si, že to je příjemné a dobré, mám z toho dobrý pocit. Ples byl ale především poslední možností prohlédnout si a užít si Lužickou Sokolovnu v její staré podobě. Jedná se totiž o poslední akci, která se tady konala před zahájením kompletní rekonstrukce.
Fašankový večer bývá v Lužicích vždycky hodně veselý. Specifický je tím, že část programu si tvoří sami příchozí. Celé skupiny si volí své téma, kterému pak odpovídají nejen kostýmy, ale také vystoupení. Dříve pořádali tuto akci mužáci a asi už po šesté jsme to přebrali my, Klub česko-francouzského partnerství, a začali jsme oslovovat spolky. A taková nějaká tradice, že většinou každý ten spolek přijde s nějakou scénkou, písničkou, programem, a já si myslím, že to je takový dobrý impuls k tomu, aby se ty kolektivy utužovaly. K vidění bylo pirátské vystoupení, vzpomínání na socialistické brigády, souhrn večerníčků a společně zatancovali i mimoni. Představujeme brigádu socialistické práce, ale která pod svými plášti je vlastně rocková. Jo? My jsme vlastně vyžilí staří rockeři a když bude píseň práce, tak jdem v řadě. No a jak začne hrát rock, tak se s nás stanou rockeři. Nechali jsme se inspirovat Saturninem a jde vlastně o vyprávění příběhu tak, jak ho znají lidé, ale my ho vyprávíme tak, jak se podle nás skutečně stal. Jako pořadatelé prostě musíme jít příkladem a něco uspořádáme. Víme, že seniorky nás podpoří, víme, že ze starého kvartíru tady jsou, Durango chodí, takže potom jsou tu i další skupinky, které se postupně přidávají a nás to strašně moc těší, že ten zájem je a že ti lidi tím žijou. Na plese ale samozřejmě nechyběla volná zábava a také bohatá tombola, která nabídla spoustu zajímavých cen. V období fašanku bylo v Lužicích hodně veselo. Masopustní náladu si užili i děti, pro které připravili karneval členové Junáka. Pro tento rok stanovili téma zvířátka a tak byla místní Sokolovna v neděli 23. února plná zvířátek od těch domácích až po ta exotická. Každý rok je to v nějakém tématu, letos jsou to zvířátka a ty hry se v podstatě opakují každý rok, protože ty děti jsou malé a vymyslet něco, aby zabavilo všechny věkové kategorie, je celkem obtížné. Parket byl neustále plný, děti s radostí tancovali a o připravené hry měli velký zájem. Budeme hrát například židličkovou, to znamená, děti si sednou na židličku, jakmile začne hrát hudba, dítě si sedne, pak odděláme židle a postupně děti vypadávají. Máme připravené balonky, bublifuky a tak dále. A hore na židle! Rodiče vybavili své ratolesti pestrobarevnými kostýmy a i když nebylo povinností přijít oblečený za nějaké zvířátko, bylo jen málo těch, kteří zvolili jiné téma. Jde o tradiční akci Junáka z Mikulčic, který karneval pro děti pořádá kromě Lužic právě i v Mikulčicích a v Prušánkách. Taková byla tedy první čtvrtina roku 2020 v Lužicích. Další aktuální informace nejen z vaší obce vám bude televize TVS přinášet i v následujících dnech, týdnech a měsících. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.